Servus lidi, mé jméno je Destro a vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Trains a teď se nacházím v takové bojovné oblasti. Udělal jsem takový malý upgrade. Jo, jak stavím okolo základny zdi, tak mám tady upravenou takovou pevnůzku. Jo, vydrží přes noc, má náboje, má ty opravárenský sady, má i roboty, MK3 už samozřejmě, radar by byl nasíceno, to, takže se nachází tady, jo, plus teda ještě tady v dáli, a kde hodně napadají, tak tady, vidíte, taky napadají, tady je a tady je, jo, to jsou takový pěkný pevnůzky, jo, prostě fungují permanentně, opravování je tady taky všechno. A to vlastně odráží útoky od nepřátel. Tady to je verze. Jakoby dva, když řeknu takhle. Jo. To je ona, takhle vypadá. Jo. Takhle. A pak já mám ještě jednu. A to je takhle malá. Tam se nedá vlíst, takže se nemůžete schovat v ní. A ty jsou právě tam nahoře, ty tři. Ale fungují dobře. Tak to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Jak jsem tady dole ve městě, už jsem to tady stavěl, teda ve městě. V uranovým tom a jdeme. Já dojedu do, bych to řekl, do hlavního města, to by asi úplně nejlepší. Jo, tak jsem teď jsem třeba mohl zatočit, to by taky pomohlo. A to je jedno. OK. Co dlouhý, a to, že mám MK3. Jo, teď doufám, že něco jede. No, opoznám. Jo, projel dole. Tady se navedeme na tu, profištíme. Jezdí strašně rychle jako dobytko, jo, co si budeme povídat. No teda říkám, že já jezdím pomalu, ale... Jo, tady mám poslednou obranu, jste si všimli. Jo, už jsem teda pokročil i kousíček, že ty zdi jsou furt stejný. Sam u sebe. Stavěcí, OK, takže to si přehodím. Dám si bojovnej. Za prvý běhám rychlejš a vydržím taky nějaký útok. A jdem pokračovat. Tím pádem tady brána. Zdi, zdi, zase brána. Takhle zdi a zdi plus brána. Zdi, zdi, brána. Zdi a to přesně nevychází. Tím to nechám teda, pokud si staví. Jsem zajímavou, co chybí. Oni teda nemají dobíjecí body tady. Tady budou dobíjet docela dlouho. Já bych měl mít přece připravený, takže když tady objednám, že chci, řekněme, 20. Tak by měla být k dispozici na skladu a měl bych ji dostat za chvilku. Ale jestli si dovolím, vemte to sice ještě do kýble. Co, jak to vypadá? Mám nějaký? Nemám. Mám? Nice. Dobrá. Dobíjecí ty sem dáme. Tady taky. Tak, my se s nedobět nebudou, když jsou blbí. Vy to prostě nevysvětlíte. Tak postavil jsem další hradbu, to je docela pěkný. Tady proběhnu. A tady v tom rohu si nejsem úplně jistý, jak to udělat. To zkusíme, takže. Dám k tomu, jo, teď to si hodím pryč. Další k tomu. Jo, asi dám takhle. Jo, takhle pojedu dál. Tam se asi dostaví pak klasická ta vzítka a potřebu co tady. Bránu. Zeď, zeď. Bránu. Kde to je furt? Proč mi to furt utíká? Mordě. Tady, tady. Nevidíte.
Jo, a v dnešním díle teda takhle náplň, hlavní náplň tohoto dílu, tak bude výroba těch, já nám to trochu nevyšlo. Tady si udělám velkou bránu. Jo, tady bych mohl udělat velkou, abych tady mohl projíždět autem. Vůbec není špatný. A jo, abych mohl vyjíždět ven, protože já nikdo nemůžu vyjíždět. Všechno mám zaskládaný a... Jo, to asi nemáte na dobíjení, co, pičácí. To je jedno. Bych nechal a potřebuji začít vyrábět nitrit. Jo, pokud se nepletu, takže to je... Prominu sem. Tady taky se vyrábí na tom rohu. Tady se vyrábí baterky. OK, tak k tomu bych dal zbytek. Tady se mi trochu povedlo zazdít vodu. Ale jako fakt to není poznat. Stává se, no. Jo. Co se zavedlo taky. Dobře. Tak, a co tam potřebuju teda? Potřebuju výrobu... jo, modrý chlaví. Science Pack 4. Nezajímavý. A co na to potřebuju? Obvody mám, pásy mám. Baterky mám taky. A silikon nitrite. Nitrit, potřebuji nitrite. OK, takže jediná věc mi chybí. Tu najdu tady. Jo, silikon nitrite. Ten se z toho vyrábí. A potřebuji nitrogen a powdered silikon. Silikon vypadá jak? Takhle. Silikon pláty. Dobrá. Ty jsem si sem dovez. Teda. Snažil jsem se. Tak snad to sem ty jelimání dovezli. Doufám teda. U nich právě, že vůbec člověk nikdy neví. Jo. Ujíme. Ale měl by to tady bejt. Už ani mluvit neumím dneska. 3000. Tak jo, něco tady je. To takhle rozhodnu. Děkuju. A nastavím. Tady to a tady to. Tak. Hodím sem. Dobrý moduly. Božský moduly. Tak, výroba probíhá. To už se ukládá. A co dál? Tohle teda mám a potřebuju ještě nitrogen. Nitrogen je tady. Produkt, komprese, jo. Stlačený vzduch. Nic se vyrábí. Já už já tam viděl. Tady, jo, tady. Jo, výroba. Tady, dvojku. Lepší nemám, takže bude dvojka. Jo, to se teda vodli. Jednička a tady, jo, tak to ne teda. Tak, ještě jsem vás načapal, parchanti. Já mám tu ještě takhle haldu robotů klasických. Nevidím důvod, proč tady mít, že jo? 40, tady to je málo, těch 10. Jo, už. A potřebuju tu pumpu. Kde pak ji mám? Vy možná vidíte, ale já ji teda vůbec nevidím, lidi. Pumpa, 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 pumpa. Tamhle. OK. Já jdem kam? Já jdem takhle tady. A potřebuju přesně tohle. Pokud se nepletu, je to ono? Jo. A chemičku. Pokud se nepletu, tady si jich objednám. Ty trojkový. Kde jsou tady? Tak bych tam měl mít 10. Jo? Ale 2. 10. Jo. Přesně. Přesně 10. Tak. Good moduly. Trubičku. Kde pak mám trubičku? Nemám trubku, jo. Železnou. Jsem chudý člověk. Hele. Už. Takže nitrogen si budu nechávat a ten, co to je? Jo, nitrogen. Tyhle, kyslík, to bude kyslík, že jo, pokud se nepletu.
No to je jedno. Ten budu likvidovat. Ale na to potřebuju takovou speciální tu. Jo, ventil. To by měl být on? Já myslím, že jo. Tak dělejte. Tak. Jo, to je přesně ono. Tím pádem mám, co potřebuju. Myslím, že jo. Nitrogen a silikon. A vyrábí se to tady v těch pecích. OK. Nechám tu mezeru, já to zapojím až tady. Na co jsem potřeboval tu vodu? Jo, nikdo neví. Normální, to je řešte. Rozvodný tam tady a tady. Jo, nitrogen. Tak, ale udělal jsem chybu. Já to posunu o patro, vejš. Tak. Napojím do plastu, tamto do plastu. Bude úplně nejlepší. Plastová trubka, sem. Vidíte, takhle. A je to. Já jsem si teda už postavil dopředu ty montovny na to. Jo, jo, na ty lahvičky. Protože je fakt potřebuju. A už je fakt nebaví čekat. Už jsem na hranici. Jak bych to řekl. Potřeby, jo? Fakt jsou potřeba už. Nejsem si teda jistý, že to budou stíhat. To se uvidí, ale tak. Tam jde 20. Tak, 20. A mělo by to být na pohodu. Tady jsem koukám asi zapomněl dát. Jo. Filtr. No to je jedno. Jak to vypadá? Hele. Já bych řekl, že výroba lahviček už se rozjela. Jak to tady proběhnu profesionálně. A podívejte. Už se vyrábí. Yes. Už se vyrábí modrý flašky. Jej. Lidi, má to háček, jo. Ono. Si budem povídat. Není šance, aby to stíhali. Ale co? Co se dá dělat? Jsou tam i lepší moduly, všechno možný. Kolik toho funguje? 5 montoven, jo? No, teď jdem zkoumat. Co tam máme? Takže potřebuji vyrobit elektronické obvody. A to bude pak asi náplň dalšího dílu, protože to nevím, jestli stihnu teď. Ale určitě, určitě asi ne. Plus budu potřebovat exoskeleton. Jo, dvojku. Pancíř. Na to potřebuji vyzkoumat teda obvody. Tak se do nich asi nezvrhnu. Ať se to zkoumá. Hele. To dokonce funguje. Já sem dám teda i... Taky sem. Na produktivitu. Bude to fungovat? Bude. Machine speed limit, bla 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 bla. Dobrá. No, speed module na deal. Takže lahvičky máme. To je první věc. Já půjdu teda, postavíme tu bránu. Je to nechám vyrábět. Mám nějaký označení? Mám. Jo. Půjdu jsem tady teda udělal výrobu. Na kouše. To pak mi napadají. Pár chanti. Nevidím. Tak nic. Já udělal jsem výrobu pásu. Určitě jsou potřeba ty štrkový už. Tady mám teda kapsle, ty jsou taky na pohodu. Dráty, všechno zatím tak nějak spí, že výroba stojí, no. Dobře. Kyselnu tady mám. A tady mám motory, ty jsou taky. Trubky jsou taky. Tím pádem dokončíme dneska zeď. Určitě dokončíme tu zeď. Jo, šílenci mi taková tady zajedou. Nemám náboje teda, koukám. A tady mám metr. Jo, tady mám ukazuje, že jsem přesně 1,30 od toho, od tady chodníčku. I když mám takový nutkání to udělat takhle lidi, takhle. A zazdí to tady. To je prostě udělaný jenom ten, nevím ještě. A chodníček mám
tu chuť taky zlikvidovat a udělat tady klasický beton po celý základně. By bylo asi úplně nejlepší. Tak, bránu. Máme zvětší. A je to. No víte, brána hotová velká. Bude průjezd. A tady mi chybí co? Tady mi chybí náboje. To je špatné. Jo, tady to vyplním. Bohužel. A ještě mi tady chybí dodělat zítku. Aby to bylo vylepšený na více stranách. Tím pádem bychom měli mít základnu, jo jasně. Kromě tady toho rohu. Tady ten roh ještě není. Tady nevím co, ale s tím. Pak někdo měl dát takhle. To si tak udělám. Takže tady kolej, tady kolej. Vydržíš. Musíte počkat, kucí. Musím to dodělat. Kde to je? Tady dole. Tak. Takhle. To rozeberu. Zapojím to teda milost pánů, aby neřekli. A vezmu si do ruky zdi a dostavím. Tak, tady bude teda jenom... Kolik? 1, 2, 3, 4. Co se dá dělat? To je jedno. Bránu mám? Mám. Tady, tady, tady a tady. Sorry. On mi to rozbil, to je debil. Ty debile. Robotům to nevadí, koukám. To je dobrý, ale. No a měla by být kompletně postavená všude zeď. Tím pádem je Destrutown ochráněno. Mělo by to teoreticky ubránit to město, kdyby náhodou jsem se tady rozhodl dělat bordel. A co, hele. Speed modul hotovej. Vyskoumám teda efficiency. A zpřístupní se mi oblek. Zpřístupní. Tím pádem budu moct vyrobit si oblek číslo 3. Nechám na příště, ale. A pak je tu 4. A to bude šeskový. Ajajajaj. No. Bude to zajímavý, dej to. Jou. Vláček. Malý mě zabil. Debil jeden. Dobrý. Co dál? Výzkum. Pohodě. Jo, moduly vyrábět. Dobrý, jdem na to. Co se to kouše? To je potvora. Ale jenom těch výroben. Fuk. Tady dám teda montovny, já dám i sem. A potřebuju modul číslo 4. Tím pádem dám sem. Označím tady. Na pohodku zapojím. Tady, tady, tady a tady. Tam klasický ty na snížení ty, takže musím dát good moduly. Tohle bohatě stačí. Tak, mám první věc. Pak teda potřebuju klasický ty na výrobu normálně těch laboratoř. Já bych jich udělal víc, mám jenom 10. Jo, a tady mám už ty lepší laboratoře, nebo ty třetí laboratoře. A ty dám teda sem. Počkám, až se vyzkoumá ten. A teď vyrobím zlatý. Jo? Tady takhle nahážu zlato. Dám klasický. Na efektivitu, jo. Já bych to vůbec neřešil. Naházím sem tohle. A to vše. Hodím to do každý samozřejmě, jo. Si nemyslete. A mám další lahve potřebný. Plus tu mám dalších 6 z artefaktů. Ale to už je horší. Já si nejsem jistý, jestli tolik artefaktů vůbec mám, abych to mohl dát do výroby. To je zatím nějaký výzkum tady těch... tady tu výrobu těchhle lahví vykašlu. Tyhle dva mám a tyhle ti vyrábět nebudu, protože na to prostě nemám. Jo, protože v tom skladu toho fakt tolik není. Těch, jak bych to řekl, těch
artefaktů, abych si mohl prostě dovolit vyrábět takhle ve velkým, jo, je. Tím pádem, hele, výzkum hotovej. Se mi líbí. Potřebuju co? Moduly. Moduly jsou tady. Tak. A jdem. Výroba už 14, teď výroba taky v pohodě. Dobrá. Tím pádem se přístupně v oblek. Jo, v obleček je hotovej. No, já teda vyzkoumám elektroniku a příští díl si zapojíme i výrobu elektrických těch. Jsem na to zvědavej teda. Jo, 40 laboratoří se dalo do pohybu. Kde to je? Tady. Holky už zkoumají. Co je dobrý. A zkoumají docela pak pěkně, jako jo, to se musí nechat. Jo, solární panely dvojka. Teda, to jsou ty z toho solar modu, solární generátory dvojka a trojka. Já jsem je vyrobil kvůli tomu, že mají hodně. Jo, že mají 800, si teda stojí. Nevyplatí se to za tu cenu, co stojí, ale dává 800, takže ideální na naplnění té základny na nabití. Jo, bohatě to stačí. Ty tady s nábojema. Tady ne, jo, tady. Náboje nejsou. To mě vůbec nepřekvapuje. A chtěl bych časem upravit ty města, aby byly opravdu automatický a zkontrolovat některé města. Což je tady, Příbram by se měl zkontrolovat, určitě. Kryty jsem kontroloval za kamerou. Tady zlatý město by se mělo. A ropa, tam je furt nějaký problém, to je normální. Teď jsem taky na kontrolu. A v Nymburku bych taky mohl navštívit někdy. Když jsem pracoval předtím dobře. Hele. Obory jsou hotový. Nitinol, ty pláty. Titanium. A nikl. Jo, ložiska, ty se budou vozit jinam. To je v pohodě. Takže tam zkoumat. A to bude pro tento díl vše. Bude takový kratší, ale tak snad nevadí. Já doufám, že se vám líbil. A možná se podíváme i na trochu betonace. Mám tady dokonce načrtnuto na beton. A rád bych se takhle tady vybetonoval. A nejsem si jistý, co mám dělat jakoby až od toho, nechat tady tu zeď. Postavit další zeď. Problém je v tom, že bych jakoby měl. Jo, když tady dám zeď, tak tady budu muset mít i brány, haldu brán, že jo. Jo, taky nutkání to prostě zalejt a vybetonovat celé to město. Když už, tak už, jo. Továrna musí být tady na trávě, ale pořád na betonu. To uvidím. Já to zkusím. Oni asi se jim to nebude líbit. Nebo, asi jich nebude tolik těch robotů. Betonu bude dost, to nemám takový ten. Takový strach. Jo, kluci staví. A já jdu pro to. Já jdu ještě pro roboty naházet. Čem těch stavěcích je fakt málo. Kde jsou? Někde jsem je měl. Tady dole, tam je dole. Tady. Tak. Právě z toho byly ta lajna. To bylo dobrý. A betonu mám 21 tisíc. Jo, hele, už makaj. Jo, takhle to probíhá, když se staví. Jo, docela pěkný. Se mi líbí. Já vám sem dám nabíjecí ten, aby se neřekli opičácí. Takhle bych základnu normálně vybetonoval celou. Jo, nevím proč, ale udělal bych to. Tak jo, já teda začnu. Ale to je jedno. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. A my se uvidíme u dalšího dílu. Tam se podíváme na výrobu těch posledních obvodů. Tak se mějte a ahoj.